Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska se budeme podívat, jsme ještě v Českých Budějovicích. Dneska se budeme podívat, mohli jste vidět, tohle je ta budova. Chtěli jsme jít do té kotelny, ale nemáme klíče, protože Patrik má u sebe a kámo. A tady kdo jde? Kámo, natoč to. No a vlastně teďka se tam půjdeme vydat, doufáme, že nikdo nepřijede. Každopádně příští týden půjdeme do té kotany, takže se máte moc těšit. Půjdeme tam do těch budov a vidíme, jak to všude. Dneska tady se mnou Studnič, Novej, já, Šimon a Michael. Takže doufám, že si dnešní video užijete, jinak nahráli jsme song, budou i další, takže jdeme na to. Takže jdeme po cestě, jo. Že příští týden by to mělo být, ne, to video s tou elektránou. Akorát, že nevím, co bude záhnout, protože ten jde nahoru, že jo. Já jdu do píči. Tak a jdeme na to. Teď jsme tady u toho. A jdeme tady. Už do páně jsem zaparkoval nějaký auto, nevyhodil nás. Takže uvidíme, co nám na to řekne a teďka jdeme tady do toho, no. Jsme tady, jo. Tady je i žebřík nahoru. Kámo, můžete sem chodit? Já nevím, jako. Kámo, jednou to uvítá, aby na střeše, vole. Ty krásno, lidi, víte to. Kámo, tady je to, no. Tady je. Kámo, ne. Kámo, počkej. Počkej, kámo. Tady do té skříně můžete vidět a je to jako dost, dost silný. Čekejte lidi, kam někdo volá. Krát lidi kam pokusí. Jde to vidět na kameře? Kam? Čisto. Kdo volá? Je tady někdo. Co? Je tady security. Cože, kámo? Je to slyšet. Kámo, protože tady jsou security, to je pič. Cože? Kdo tady je? To je nějaký hlídač? To je nějaký hlídač nebo co? Kámo ne, kámo ne, kámo. Ej, natoč to, natoč to, natoč to. Ty krávo, lidi zdráme. Normálně nám volali security. Teď tam přijeli. Teď tam přijeli. Krávo zdráme. Kámo zdráme. Ty krávo, no no, tady jsou poliška lidi. Lidi, tady jsou poliška. Ty kámo, zdrhám. Hej, ty vám můžete se spíjat. Ty kráso. Lidi, co říkáte na ty security? Kámo. My jdeme. Teď je autobus, ty páču vtáta. Kráso, jdeme asi na závěr, ne? Teď jdeme na závěr. Co lidi? Možná dneska potřebuji, abys mi poslal ty záběry. Že lidi, ty druhý záběry natáčel studna. Jsme na závěr videa, teďka jste mohli vidět, trochu se to pohrotilo. Byla tady policie, dokonce jste věděli, že tam stála. Chtěli jsme to prozkoumat, ale nešlo to. Každopádně do té zakazené kotelny půjdeme příští týden, protože Patrik, ten, který našel ty klíče, tak je má u sebe doma. Takže příští nebo až ten příští týden to natlačíme, bude nás tady víc, že to prostě bude to bomba. Doufám, že semka přijde znovu security, ale teďka to bude fakt bomba lidi, takže pokud tohle videa dáte 10 lajků, tak co už, děláme pranky na pizzerii. Musím dělat svůj seznam, že jo. Dopadně mohli jste vidět i náš song bude chtít, akorát, že k tomu natočíme nějaký video, jak tam skáče hů a já se mohli své no, to je jedno. Já se s vámi loučím, tak čau. Čau. Kamu se kurite. Tak